Čau lidi, já si tam u dnešního vlogu, dneska máme neděli a hurá, jsem doma. Dneska nikam nemusím. Už je teda poledne, Kubina ten už obědval a už jezdí někde venku s klukama na kolech, takže ten už je pryč. Sofita si venku hraje se Samikem na zahradě, Kuba ten jel někam s kamarádem natáčet zase něco na borovskou jízdu. Říkal, já nevím, do Kutné hory a nevím kam ještě. Oni si něco přetáčejí, asi nějakého intra nebo něco takového. No a já zase včera večer nestihla se stříhat vlog ze soboty, takže to půjdu stříhat teď. Ale nejdřív si ještě půjdu zaběhat na schody, nahoru dolů, protože se potřebuji trošku zacvičit. To je na zadek, že jo, takže potřebuji lepší zadek. Tak půjdu na schody. Potřebuji tady uklidit doma trochu, ale hlavně potřebuji dělat venku, protože zítra vzal za práce a venka z jaký práce, že jsem říkala, že asi budu dělat venku, hodně dneska na zahradě. No, potřebuji tam dát tu textily, musím si taky objednat ty kamínky, abych už to tam dodělala a tak nějak to tam tady vepředu ještě srovnat ten záhon vlastně. Kuba dával pryč ty juky, konečně mi dal pryč i ty cibule, doufám, že už to tam neporoste. Tak a to bude dnešní vlog, prostě dneska nějak pracovně, dělají na zahradě a uklid. Uběhla jsem za 10 minut přes 1 km, takže myslím si, že paráda. Tak já mám ukyzený celý spodek, úplně celý spodek. Takže jsem ráda, vršek to ne, to mi bordel, nebudu kyzat asi zítra. Ale já jsem dlouho stříhala to video, protože mám zaslabený. Protože je hrozně dlouhý, osmá asi 27 minut. Takže to nahrávám na YouTube, 21%, takže zase bude nahrávat dlouho, ono je fakt jako dlouhý. Tak nic, to tady nechám nahrávat, ještě to zaslumím. To tady není tak to. Tak, dobrý, to se nahrává. Jinak ten iPad, ten si beru sebou do Chorvatska, protože se na něm úplně skvěle stříhají videa. Úplně parádní, takže můžu stříhat i v autě. Když pojedeme cestou. Tak a... Tady mám uklizeno, všude. Děti jsou pryč, takže to tady nějakou dobu vydrží. A já jdu teď ven, uklízu zase ven. Protože tam je taky bordel. Sofie jsem řekla, že tam uklidí ty svoje rozstříhané balonky nebo popraskaný. A tam je bordel hrozný. Jdu uklízet na terasu, pak musím dát tu plachtu nebo tu tkanou textíly, co budou ty kamínky. A nějak to tam trošku porovnat. Sekat trávu nebudu, protože už je hodně hodně a nestíhám to, posekám někdy v týdnu. Tak. Zítra, až přijedu z práce, tak budu uklízet vršek zase. No a já jdu teď ven teda. Hrozný bordel tady všude. Všechno se tady válí. Ale než začnu něco dělat, tak si dám menší pauzu na sušenku. Terasu mám uklizenou. A tady jsem si dávala tu textílii. Takže to mám takhle hotový, akorát mi to nevystačilo teda. Mělo to být 21 metrů čtverečních, já mám 20, ale chybí mi, takže musím ještě koupit. Tady je takhle proužek a pak vlastně ještě támhle to. Ale jsem spokojená, mám to takhle připravený, objednám ty kamínky a vysypem to tady. No, ale jako to tady bude vlastně vypadat. Tady bude ta houpačka, tam mám lehátka, stoleček, tady pak dám ještě nějaký kytky, okrasné trávy. Bude to dokonalý. Sofita si tady zase vozila venku psy. Říkala, dneska nemá panenky, dneska má pejsky. Takže ji to uklidím a musím ještě zalévat, takže vezmu konev, kytky na oknech, tady na tom. Všechno to zaleju, dáme záhon, možná i trávu trochu, protože jsem teď asi 2 dny vůbec nic nezalejvala. Tak takový no, jak se ti to líbí? Já jsem to tady předtím rozprostřela, ona hned byla v tom, viď?
Hned si to prolejzala. A už běží domů. No, tak a já se chystám na to zalejvání. Jsem ještě nezačala. Chceš jít domů koulí? Jo. Když to špinavý ty okna. To je hrozný. Až budu mi teď volno, tak musím zalejvat. Teda zalejvat. Mejt okna. Zase svítí. Tak jo, dáme jídlo. Dáme. No a tak jsem se ještě rozhodla, že ještě než půjdu zalejvat, že si tam na to místo zasadím něco, co jsem skoupila u Starkla. Já jsem původně myslela, že si tam předplot. Ale dám si to tady. Tu japonskou vrbu si tam dám takhle do rohu. A ještě jsem si tam vlastně koupila tu okrasnou trávu. Tak to tady mám pořád v těch květináčích. Takže si to tam taky zasadím. Ještě nemám hotový, ale zasadím si to tam. Pak si tam dám, dělám tu textíly a nasypu tam ty kamínky. Do země to dát už můžu, že? Takže si to tam ještě dám. A ještě se tam chci dát takovou okrasnou červenou trávu. To vám ukážu. A to si nebudu kupovat, protože ty tady mám hrozně moc všude. Ono se to docela jako rozrůstá. Takže třeba tady jsem si ji taky rozsazovala. A hezky to vypadá, to je taková okrasná červená. Vlastně tohle z toho. No a tam vlastně u toho jezírka toho mám hrozně moc. Rozrůstá se to. Takže si to vydloubnu a dám si to tam taky. To je nejlepší. Nic se musím utrácet. A vlastně tady na té zahradě to mám hodně takhle, jakože se to třeba od mámy, mám něco z zahrady a tak. No to jinak stojí hrozných peněz, ta zahrada. Tak já si to tam jdu ještě zasadit a pak se pustím do toho zalejvání. Tady jsem si to už zasadila, takže tady mám tu japonskou vrbu, tady mám tu trávu. A tady vlastně už dávat asi nebudu, možná tam nějaký květináč, nevím. A tady si dám ty tři červený trávy. Já vám ukážu, kde je mám. Protože se mi tam hrozně rozrostly a potřebuju si to kam přesadit. Tady už mi kvetou ty karafiáty. Tam mám taky jeden vzadu. A tady mám tu červenou trávu. A jestli vidíte, tak ona se mi hrozně rozrostla. A rozrostla se mi i tady do toho a vlastně mi roste až takhle sem. No, takže já chci mít jenom tady, takže to všechno si můžu přesadit a dám si to teda rozhodu. Tak se mi to podařilo. Mám tři takovýhle trsy a teď se tady zasadím. Tak a už mám hotovo, takže tři trávy mám zasazený. Tam mám teda tamhleto. Musím zítra nebo kdy koupit tohle, abych to tady dodělala. Objednat kamínky a bude hotovo a už se na to těším. Už to bude úplně hotový, bude to vypadat zase jinak. Tak hotovo, já to jdu zalejt a jdu zalejvat úplně všechno. Co vy tady zase děláte? No, skáčeš. Co ty, Sofie? Jsi tady zlobíš, viď? Mami, pojď je to hnědé. Jsi to nechala tady venku? Co? Byl jsi tady venku? Já nevím. No, tak to bylo asi něco obmotaný a to špinavý. To vyhoď, prosím tě. Bys to vyhodila do koše, jo, než tady necháš se válet. A ty opatrně, prosím tě. A pěkně tam máte drobky, jak jste tam drobili ty tyčinky. Ne, samé. Hele, víš, co bys mohl? Vzít košťátko a zamíst to tam. No jo, chceš tam skákat, tak... Tak si to zametete. Jo, mám z toho fakt radost. Ano, vždycky radost, když něco tady udělám. Co, Sofí, co si tady zase vyvádíš? Mám tady jen jednu rybu, měla jsem jich tady víc. Asi ti utekli. A teď mi už mě řekni, co je tohle. Co to je? To mi voda, jsou kopcevy. A to je jako to bych říkal, že z toho, no. Že to je, no, že jako, že to pomáhá rostlinám růst a že je to tak víc hnojivo. Myslíš hnojivo, jako jo? Ne. Jo, ne, jsi říkala hnojivo, z kopřiv.
Ale ty rozbiješ tu skleničku, Samiku. A to jakože jim pomáhá, chrání je to, pomáhá to vícůs. Tak to jsem na to teda zvědavá, Sofie. Víc je to chrání. Super, tak jo. Já to, až tohle je dobře vyrostu, tak já to na ně vyrostu. Jsi taková zahradnice, viď? A Sofie, jak se ti líbí, jak jsem tamhle to zasadila a připravila? Hodně dobře. Hodně dobře. Tak jo. Asi nějaký pavouk, ne? Tak má nějaký úlovek. A já jsem se tady pěkně škrábla. Ten obrubník tamhle. Když je chuť, tak je chuť. A já jsem si dala ještě pistácový nanuk. Tady v houpačce. Leháro, hezky, pohodička, relax. Takový super relax. Že se tady chvilku lehnu s ním to. A pak už teda fakt musím jít zalejvat, no. Ale nevím, no, jestli nebude třeba zítra pršet. Ale radši to zaleju. Tak a já si jdu dát toho nanuka. Je, co vy to tady zase děláte? Chytu s Malibu tamhle v sudu. Sudu? Já musím nějaký ukáž. Nějaký potápník, ne? No, co je potápník? Co je potápníci? Co to je? Jedí? Co taky bylo? No tohle, to nevím. Co to jedí? To nevím, ale. Ach jo, já bych sem nechtěla nakonec tam na akvárku. Akvárku. Já už zavel, Sofie. Hele, samé. Dobrý. Vy si vždycky pane, něco najdete jako zábavu, viď? Sofie, taky bys to tady mohla trošku poklidit na tom pískovišti, hele. Počkej. No nápad. Nápad. Který ti napad, no? A já jsem dojedla ten nanuk. Takže se tady vyhodím. Dneska jsem i tady zametala, utírala stůl. A už se hrozně těším, až budu mít volno, dovolenou, protože tady budem uklízet. Tady máme šílený, ale šílený bordel. Takže tohle všechno musíme vyklidit, něco vyházet a srovnat. Tady máme prostě takhle to pod střechou, takže tady máme daný takový různý nářadí a děti tady mají boby a takovýhle ty blbosti, ale je to tam všechno naházený, takže až bude teď volno, tak se na to vrhnu a budem to tady uklízet všechno. Co ty, Sofie? No, vysmrkej se pořádně, teď nemáš rýmu. A co jdeš dělat? A koukej se vysmrkat. To slyším, jak máš rýmu. Vymýšlej zase blbosti. Sofie ještě dej dát zmrzlinu. A ty už zase upeš, jo? Tak prosím tě, nespadni hlavně. Ty jsi tam byla v botech, jo? Jak je to možné? Jo, ty máš pistáciu, aha, jsem si říkala, jakou máš. Nanukáč. Nanukáč, ty vypadáš teda. Taky sněl, a byla dobrá. Tak hlavně mi z toho nevypadni, prosím tě. No. No a za chvilpem domů, jo, Sofí? To tady ještě pozaleju a odcházíme domů, protože zítra víš kam? Ne. Do školy. Ne. V poslední 14 dní. A nechci. Pak je vysvědčení. A pak budou prázdniny, Sofie. Hurá! To je paráda, viď? Dětem napouštím vanu, protože Sofie chce do vany, jinak oni se většinou koupou ve sprše, ale chce do vany, tak jim to tady napouštím. Oni se to napustí, to je velká vana. Tak, a já se jdu podívat dolů, protože Kubina nebyla vůbec celý den doma, byla s těma klukama, takže se jdu za ním konečně podívat. Sofie, ta je ještě na zahradě. To budu muset taky zahnat, protože půjde do té vany, se děti vystřídají. Tak co, Kubino, jak bylo dneska? Už jsem 8 hodin venku. No, 8 hodin. A to jsi ani neměl hlad, jo? Mám, mám toliko falu. No, a jsi byl na hřiště? Jo. To jsi tam koupil? No, koupila mi. No, tak jo, a takže jsi to užil, jo? Jo. Come on. No a zítra do školy, takže musíme připravit tašku. A zase stávat. Ten víkend vždycky jak uteče, že to je hrozný. No, já jdu zahnat tu Sofii, ještě to tam dozaleju, už jsem zalila skoro všechno, ale ono to je hodně, takže to je vždycky nadlouho. Něco k večeři, vykoupou se a půjdou spát a zítra se stávat. Já budu muset asi zajet někam pro tu plachtu koupit, no začala jsem jít do zahrady asi a abych to už dodělala. Už se na to hrozně těším. Třeba ještě pobyt na ty kamínky. No, takže když ho včas tak bych se tam mohla rovnou stavit, podívat, co tam mají.
Tak jo, doufám, že jste si víkend užili. Bylo celkem hezký počasí, ale rychle to uteklo. Hrozný. Mějte se krásně, uvidíme se u dalšího vlogu. A já si myslím, že někdy v týdnu. Teď to nebude zas až o víkendu, ale že určitě něco natočíme. Tak si mějte hezky. Čau.